sestry a bratři, nazdar! Velké finále 16. ročníku všesokolského sletu bylo připraveno v pražském Edenu. Zde se představilo několik tisíc cvičenců, kteří se na toto vystoupení připravovali 2 roky ve svém volném čase. Zajímavostí sletu byla skladba pro ženy a muže, která byla speciálně vytvořena na počest tého výročí založení Československé republiky. Ta vznikala paralelně v Česku i na Slovensku. Během úvodního ceremoniálu vytvořili cvičenci mapu Československa. Poté zazněla česká a slovenská hymna. Podle starostky České obce Sokolské Hanky Moučkové je tento ročník výjimečný nejen díky oslavě stého výročí založení Československé republiky, ale i díky nezaměnitelné atmosféře. Myslím si, že ta atmosféra se trochu změnila, že je mnohem srdečnější a nadšenější. Dramaturgii a výběr hudby připravil Zdeněk Barták, který už po třetí dostal příležitost podílet se na programu této významné akce. Tak já se tady podílím třeba jednou skladbou a několika určitými orchestrálními pasážemi, ale moje funkce tady je hlavně dramaturgická, nahrát všechny ty skladby. Tuto událost si nenechal ujít ani starosta městské části Praha 1 Oldřich Lomecký, který se v minulosti sám podílel na organizaci všesokolského sletu. V roce 2000 a v roce 2006, když jsme cvičili na Strahově, tak jsem ještě ve funkci ředitele Tyršova domu měl na starosti celou logistiku. Takže to bylo trošičku jiné než dnes, kdy se na to můžu podívat spíše z té čestné tribuny. V hromadných skladbách se tradičně představili jak seniori, tak i ti nejmenší cvičenci. Přestože příprava probíhala na oblastních a krajských sletech, společnou choreografii mohli předvést až během čtvrtečního večera. David Vilček, Televize Praha.